Já vás zdravím, přátelé, je krásný podzimní ráno, jak vidíte, jsou mlhy. Občas si dávejte taky pozor na co si přejete, protože já si ty mlhy přál, ale to, co je okolo mě, je úplně šílený, tam není vidět na metr. Ale nacházíme se zase u rybníku. Špičák a věžák a žabák a tady těch všech potvor v českém ráji. Takže já stojím na místě, kde jsem vyfutil tamhle na jaře tu větev. Fotku vám tady ještě ukážu a video o tu jste viděli. A já dneska budu chodit jakoby na jistotu, budu si tady udělat pár fotek a pak budu pokračovat ještě na další místo poblíž Mladý Boleslavy. A tentokrát nebudu fotit úplnou klasiku, jako támhleto, ale budu se soustředit, nevím jestli to bude vidět dobře, ale spíš na ty odrazy vzadu. Takže challenge dneska bude udělat nějaký ty odrazy, šoupnu tam ND filtr, protože chci mít rovnou hladinu a budeme se koukat na to, jak to vypadá. Jak vidíte, tak tam už nějaký první strávník, který si myslí, že mu hodím chleba, no nehodím, jsem krutej. Já jsem před chvíličku ukázal, co já tady vlastně fotím na ty fotce a já tady vždycky udělám tu amatérskou chybu. A uvědomím si to, zaplať pánbůh za to. Prostě já hodím tu hladinu a ten odraz přímo na prostředek. Ne, to nedělejte, to je prostě špatně. Jako můžete samozřejmě porušovat všechny pravidla, tady to je ale kompoziční prostě úplně facka. Takže já dávám spíš přednost tomu vršku, který bude trošku ostřejší a ten odraz tam dole nedám celý. Ono jako půl na půl to vypadá taky dobře, ale uvidíte sami, která z nich je lepší. A tady ta fotka je prostě špatně. Já jsem ji ani nějak moc neupravoval, protože jsem prostě věděl, že ji se budu dávat jenom na tu ukázku. A tady ta je podle mě kompozičně daleko lepší. Nechává víc prostoru tomu, co je nahoře, ten odraz si musíte trošku domyslet a no, můžete s tím nesouhlasit, ale to je vaše věc. No a ještě jeden podraz na vás čeká, když fotíte takhle mlze. Ten foťák se vám to vždycky snaží, protože vidí, když je tam něco tmavého, tak se vám to snaží hodit prostě vejš. Opravdu doporučuji focení na manuál, nebo když jste teda líní, tak na priority clony. A kompenzaci si to stáhněte, já nebo mínu žádná celá 6 EV, pokud máte bezzrcadlovku a není to Canon. Pokud máte zrcadlovku Canon, tak to nechte, tam to stáhnete z vyšších, prostě ze světlejších částí do tmavých. V obraceně tou kanonu nejde, protože ten dělá se stínama hrozný prasárny. Takže myslete na to, foťák vám to neporadí, foťte fakt na manuál anebo na priority clony a pak to bude lepší. Já tak trochu říkám prioritě clony manuál pro líný, protože s tím dosáhnete stejných výsledků. No a ještě jedna taková srandovní věc, tam je to parkoviště. To bylo za první vlny tady ty korony obšancovaný, měli to tam zastavený, aby se tam nedalo parkovat. Tak jsem zvědavej, nebo spíš si myslím, že se na to už místní domobrana tentokrát vysrala jako celý tady ten národ a prostě už nebude dělat tyhle ty nesmysly. Nemůžu říct, jestli tam můžete jet, protože tady to se může změnit každý den. Místní zemědělec nasede na traktor, veme sebou pásku a zavře to. Takže těžko říct takhle z hlavy. No a tady na tom místě dělám další fotku. Když se mě zeptáte, co fotím, tak prostě uvidíte, jak si lžu do kapsy, protože vždycky říkám, řekněte si, co je na ty fotce zajímavého. Tuhle tu chvíli není tam nic, ale mě prostě chytly ty barvy, které jsou tady fakt nádherný. Takže fotím si to minimálně pro sebe, možná to tady ukážu. Takže opět porušu vlastní pravidla. Tady na tom místě tak nějak vím, co už fotím, protože tady mám krásně zelený strom, tamhle je to barevný, takže
trochu toho kontrastu. S barvama to nechci moc přehánět, takže tam dávám simulaci Astie, což je takový trošku umírněnější a tady z toho to budu de facto pak vyvolávat v Lightroomu. Což je zase výhoda Fujin, který ty svoje úžasné simulace filmů, reálných filmů, si byli schopni přenést do toho Lightroomu, kde právě tak, jak fotíte, tak vám začínají barvy. Takže úplně úžasný usnadnění. Samozřejmě funguje to, když si ten Lightroom platíte, ne? Když máte starou šestku, tak tam myslím tu XT3 ani nerozeběhnete. No ale každopádně podívejte se na to, ty barvy jsou prostě úžasné. Ještě musím říct, že tady na tom místě bych nebyl schopný fotit vlastně tu cestu, kdybych neměl zase cirkulární polarizační ferta, protože strašně se to leskne, tady to listí dole. Takže tady to je takový pomocník. A ještě jsem slyšel, nebo se mě spíš lidi ptali, proč vlastně nepoužívám UVčka, jo? Že by to bylo dobrý, že to dodá kontrast. Tenhle ten filtr je s proměnutím úplně v hovnu. Jsou to jenom z vás vytažený peníze a k fotce to nepomáhá vůbec a maximálně to slouží jako extra ochrana, kdyby vám teda objektiv žuchnul sklem na zem, tak se rozbije ten filtr, dejme tomu, a oni se vám stejně posunou sklíčka vevnitř, ale to je jedno. No, nechápu vůbec smysl toho, že to existuje, ale lidi to nosej a když potkáte, nepovažuju se teda určitě, ale když potkáte nějakého profíka, v životě tuhle věc nemá. A kdo se další dobu už koukají na moje videa, tak určitě se teďka musí chechtat, protože na tomhle místě pokaždý, když tady jsem, tak fotím tenhle ten strom a vzadu ty zatím. Takže neporuším ani tentokrát svůj zvyk, protože opět to vypadá jinak než kdy jindy. Než v zimě, než na jaře a takhle na podzim s troškou mlhy. Teďka vám chci ukázat jedno místo, odkud se vlastně fotí vždycky ta skála, jak z ní skákal, já nevím, jak dostat tatínka do polevšovny, nebo ta velryba, já nevím, jaký díl, tak jak z ní ten táta skákal dolů. A chci to ukázat právě takhle v kontextu, abyste viděli, kde to je, i když myslím si, že byste museli být úplně střelený, abyste si toho nevšimli. A my se tam teda jdeme podívat a uděláme tam možná fotku. Nejsem si tím úplně jistý, protože ta hladina je celkem vysoká dřív. Vždycky na jaře se dá zalít skoro dolů. Tak jdeme na věc. Přiznám se teda bez mučení, že tady to místo je lepší na jaře, kdy tady na tom stromu ještě nejsou listy. Fotím to takhle hodně ze spoda. Mám tam NDčko 1.2, ale to je nepodstatný. A chci právě tamhle na ty pravý straně chytit ten odraz. Vlastně tu fotku vám ukážu teďka, ať už vyjde nebo ne. A vy už nemáte, i když si budete možná myslet, že jo, jinou možnost tamhle tu skálu vyfotit. Tam vzadu jsou všude stromy, mezi kterými prostě neprolezete, anebo je tam hnedka voda. Takže musíte odtuď, nebo možná mít nějaký od drona, ale to byste asi rovnou si mohli připravit peníze na pokutu tady v tom místě. Protože tady určitě ne.
tady přeběhla před chvilinkou skupina, já nevím, 8 běžců plus trenér a přes zase chvilinku na to prošla skupina turistů a zrovna je den po tom, co řekli Primulovi, ať táhne. No, myslím si, že ten národ si tu pandemii opravdu zaslouží. Tohle není normální, ty lidi jsou fakt dementní. Jsem na druhé straně tady toho rybníku a pro mě tady ta cesta okolo nich dneska končí. Já se vracím zase k autu a pojedu dál. Teď, když se koukám, mě tam vychází malinko slunce, tak vlastně ještě uvidím, jestli pojedu dál, nebo respektive jestli na tom místě, kam dojedu, což je asi hodinu o tu daleko, budu fotografovat. Určitě už mlhy nebudou a mě se tady tohle jako dneska dost líbilo. Poznám to vždycky, když takhle jdu, a na půl cesty mi dojde baterka, tak je to prostě dobrý znamení. Takže já už tady mám teďka šoupnutou třetí, baťohu další dobím a uvidíme, jestli ještě něco dneska vyfotím. Rozhodně, budu se vracet stejnou cestou a zase jsem porušil svoje pravidlo, který mi říká vždycky, otoč se každou chvíli dozadu. Teď vím, že se budu vracet, že nějaký fotky ještě určitě po cestě udělám a určitě vám ještě něco ukážu. No a my se uvidíme teda až na dalším místě. Tady jsem se malinko mýlil, protože další místo se nekonalo. Podmínky na focení byly naprosto příšerný, tak já jsem se pak rozhodl, když jsem tam dojel, že pojedu domů a pro dnešek to skončím. A já jsem si na vás tady přichystal úplně na konec tady toho videa fotku trose, která se mi povedla totálně epická. No nic, tak já se s váma loučím, uvidíme se u dalšího videa, jestli se vám to líbilo, dejte palec nahoru, odběr a uvidíme se zase někdy příště. Ahoj!